Naše z Brusu nová originální soutěž Ostře sledovaný vlak má svého prvního vítěze zlatého kufříku. Je jím pan Zdeněk. Tento sympatický pán jel vlakem na operaci srdce a jakoby mimochodem ukázal své vědomosti. Pane Zdeňku, ještě jednou gratulujeme. Užijte si Eurovíkend v některém z krásných evropských hlavních měst a my věříme, že už brzy potkáme dalšího, neméně chytrého cestujícího. Tak se dívejte. Ostře sledovaný vlak každý všední den v 17.30 na televizi Relax.